čem je tedy váš život zajímavý? Já mám pocit, že mám štěstí na práci, kterou dělám. Mám velký štěstí na lidi okolo sebe a na situace, který moje práce a můj život generuje. Takže já jsem za svůj život potkal plno zajímavých lidí, byl jsem u plno zajímavých situací a vnímal jsem to. Jako myslím si, že to není úplně třeba jako neobvyklý, ale mě to baví si to uvědomovat a vlastně mě baví se k tomu vracet v tom textu. Prostě jsem si ty věci rád prožil znova a i sám v sobě jsem si, jako když si člověk svůj život jako prohlídne zpětně a má najednou třeba vybrat něco, co chce ukázat ostatním a nějak si to jako zrekapitulovat a zaškatulkovat a říct si, jo, tohle chci poslat dál a tohle třeba ne, tak no, tohle mě bavilo na tom. Takže to byla i jistá bilance vašeho života? Asi jo, asi svým způsobem jak jo. Jak jste z ní vyšel? No tak já sám sebe znám, takže já sám sebe jsem... No mě by právě zajímalo, jak sám sebe Tomáš Třeštík vidí, protože my jsme se zatím spíše dostali k tomu, jak si myslíte, že vás vidí ostatní, že jim i do jisté míry rozumíte. Ale co si myslíte vlastně vy sám o sobě? Jste jak můj terapeut. Já mám pocit, že se ve mně jako sváří nějaký takový základní jako rysy, mix nějaký jako plachosti a mix nějaký extravagance, jako chuť jako se s lidma bavit, ale vlastně zase trošku jako plachost v tom kontaktu a ten mix a ten svár ze mě asi dělá takového nějakého možná pro někoho jako těžko uchopitelného kluka. Ale no. Do této doby jste byl známý fotograf, syn dokumentaristky Heleny Třeštíkové a spisovatele a znalce umění Michaela Třeštíka, manžel úspěšné spisovatelky Radky. Co budete teď? Já doufám, že budu dál fotograf a mě to psaní baví, takže jako já si umím představit to, že práce fotografa není třeba práce na celý život. Může člověk si myslím jako vyhořet, je to prostě určitý typ nějakého jako vypětí, který možná nejde dělat celý život. Jako počítám s touto variantou, i když se mě to zatím doufám netýká. Umím si představit variantu, že když se jednou ráno probudím a zjistím, že už prostě mě to focení nebaví, nebo že už mi to nejde, nebo že prostě nechci, tak si umím představit, že bych zkusil psát. No, ale... Vy v té knížce píšete, že nesnášíte větu, na čem teď vlastně děláte. Neberte to jako provokaci. Nicméně na té literární stránce máte? Pokračujete v těch svých spisovatelských ambicích? Zkouším to, ale já k tomu mám hroznou pokoru. Já prostě fakt tím, že Radka píše a prostě napsala jako x bestsellerů a já jsem vlastně přímým svědkem toho, jak vzniká jako literatura, tak vím, jak je to těžký. A vím, jak je to ne vytrpěný, ale vysezený. A já jsem si tady hodně, myslím, pomohl tím formátem. Prostě ta osobní zpověď se píše asi jinak, než třeba fikce. A já rozhodně bych nechtěl psát po povrchu dvě nebo znova pracovat sám se sebou, jako láká mě ta fikce, ale mám k ní jako velký respekt, takže no. To, co v knize píšete, je opravdu hodně osobní. Proč by lidi o vás, o vaší rodině, o vašich blízkých toho měli tolik vědět? Nejdete jim tak jako trošku se srdcem na dlani? Asi jdu, ale já nějak mám pocit, že bych rád žil tak, abych jako nemusel úplně nic moc jako extra skrývat. Jako, a to, co v té knížce je, nejsou žádné jako senzační informace, tam jako není. Je to upřímný, ale já nežiju extra jiný život, než je běžný v mý jako sociální bublině. Prostě, ten text
prošel rukama těch, kterých se to týká. Ještě předtím, než jste vydal tuto knihu? Jo, já jsem udělal to, že jsem některé ty pasáže, které se týkaly konkrétních lidí, o kterých tam píšu, tak jsem jim poslal. Protože jednak jsem si úplně prakticky nebyl jistý, jestli tam náhodou nemám nějaký chyby třeba, jestli si něco nepamatuju blbě a jestli něco nějak blbě neinterpretuju, jestli tam prostě jsem něco špatně nepochopil, a protože samozřejmě nechci nikomu jako ublížit. A druhá, mě zajímala ta reakce, prostě, protože vlastně... Jaká byla? Skorigoval někdo váš text? Byla vlastně jedna jediná reakce ze všech a ta byla naprosto pochopitelná, že jsem tam měl opravdu čeho jsem se bál, tak jsem tam já špatně pochopil nějaký rodinný vazby, který vlastně jsem byl zpětně hrozně rád, že jsem se na to zeptala a mohl jsem to upravit, protože by se asi nic zásadního nestalo, ale možná by to někoho mrzelo třeba. Takže... Pojďme se ještě na chvíli vrátit k tomu vašemu soukromí. Napadlo vás, že by bylo třeba lepší se chránit už jenom kvůli hejtům na sociálních sítích, o kterých tam taky píšete, a je vidět, že vás to nenechává úplně klidného? Nebo možná se ta situace změnila, nevím. Já si myslím, že hejty jako nenechávají nikoho klidného, jako kohokoliv se to začne týkat. Já myslím, že to nechává jako klidným lidi, kteří je nezažili. Ve chvíli, kdy se vás to začne týkat jako osobně, tak prostě se váš vztah k tomu jako změní. Myslím si, že hejt prostě mrzí jako asi každýho. Na určitý typ jako hejtu si asi jde zvyknout. A myslím si, že prostě v určitý fázi života nebo kariéry už se mu jako nejde vyhnout. Prostě když jste vidět, tak to asi jako generuje. Já nejsem Martina Sáblíková, aby mi měli všichni rádi. Prostě to je snad jako jediný člověk na světě, který ale zároveň tím, kolik informací o sobě zveřejňujete a že jsou i ze soukromého rodinného života, dejme tomu o rozpadu vztahu s vaší ženou, to jste taky oznámil na sociálních sítích, tak se ptám, jestli zkrátka těm názorům ostatních lidí, někdy i anonymních, co vás neznají, jestli se příliš nevystavujete. Aby vás potom soudili, aby uzavírali rychlé soudy na sociálních sítích, protože internet... A já myslím, že ty soudy by uzavíraly i bez těch informací. Prostě jako je chvíli, kdy už nějak tam člověk jako funguje, no tak stejně si vlastně něco myslí. No tak jako jestli já jako něco uvedu na pravou míru, no tak ať soudí potom.